Chytré ventilky jsou jednoduché mechanické součástky, které fungují na principu změny barvy v případě, že je vaše pneumatika podhuštěná. Barva se mění ve 3 fázích. Jestliže je ventilek celý zelený, značí to správně nahuštěnou pneumatiku. Jestliže tlak v pneumatice klesne o 20%, vrchní část ventilku zežloutne. Pakliže se na ventilku objeví barva červená, znamená to pokles tlaku v pneumatice o 25%. Tím, že jsou chytré ventilky pouze mechanickou součástkou, jsou velice spolehlivé. Jejich konstrukce se skládá pouze z pružinek a pístků. Tělo chytrého ventilku je vyrobeno z kovu a průhledná část je z polykarbonátu. Toto složení ventilku zaručuje neomezenou životnost. Jen pouhým pohledem na ventilek okamžitě poznáte, zdali je vaše pneumatika správně nahuštěná. Chytré ventilky vám tedy ušetří čas, nebudete muset každé kolo zkoušet pomocí měřiče tlaku. Také vám ušetří peníze, a to jak na palivu, tak na opotřebení pneumatik. Dále vám pomůže uchránit vaše blízké před zraněním, ke kterým může dojít při nehodě způsobené zhoršenými jízdními vlastnostmi vozu z důvodů podhuštěných pneumatik. Je to snadné, ekonomické, bezpečné. Proč ještě vy nemáte své chytré ventilky?